tam rozladěný. Čau lidi, já jsem Tarion a dneska si ukážeme, jak hrát na elektrickou kytaru. Že na kytaru se hraje rukama, převážně levou a pravou. A to asi nějak takhle. Taky na ní můžete hrát třeba zadkem. Nebo jazykem. Když jdete na kytaru, tady se na to docela dobře balí holky. Jo? Už jsem jich měl hodně. A k čemu vlastně slouží kytara? No, asi nejvíc pro vaše potěšení, nebo pro potěšení vašich přátel, pokud nějaký máte. Takže, kupte si kytaru, naučte si na ní a bavte holky. Nebo kluky. A příště si možná ukážeme, jak hrát na bicí.